OK, takže zde si vzít tam dalšího videa a dneska trháme další ukázky modů. No a dnes se podíváme na taky celkem známý mod a to je Galacticraft. Protože tak bych chtěl říct, že pokud sám díl bude za to hodit like, protože podle toho poznám, jestli budete chtít další díly a samozřejmě můžete napsat, jaký mod by jsem měl ukázat příště. A nebo se můžete nechat překvapit, to je na vás. Jdeme na to. Pokud jste ještě nikdy neslyšeli o modu Galacticraft, tak mě celkem překvapuje, že jste o něm neslyšeli, protože je to celkem jeden z nejznámějších modů. Nicméně, ukážeme si základy a možná i trošku pokročilejší věci uvidíme. Co v podstatě Galacticraft přidává? Přidává rakety, planety a spoustu dalších blbostí ohledně vesmíru. Takže spousta zábavy. Když se podíváme, tak samozřejmě mám nej, takže se na to můžu podívat celkem jednoduše. Mám Galacticraft základní, plus mám ještě nainstalovaný jasně addon do toho Galacticraftu, což je More Planets. Oba všechno budete mít v popisku, takže se nemusíte bát. A jak vidíte, přidává spoustu věcí. Od raket, asi 8 týrů, až po jezdítka, to je hodně špatný název, vozítka na měsíc a dokonce nějaké těžiče, takže nemám to prozkoumané všecko, ale ty základní věci znám, takže ej, jdeme na to. Abyste si vycraftili raketu a mohli vlastně začít se vším tímhle s tím prozkoumáváním vesmíru, tak budete potřebovat nějaké ty základní materiály. Neříkám, že to je nějak složité, protože ty craftingy jsou celkem jednoduché, nicméně je to nehorázně otravné. Potřebujete spoustu těchto heavy duty plateů na vlastně tier 1 raketu a nechtěl jsem si je givnout, díky. A z toho se craftí z dalších 3 plateů, které samozřejmě musíte všechny udělat v kompresoru, takže je to nadlouho, ale není to zase tak moc surovin. Samozřejmě na další rakety potřebujete zase další platey, které jsou lepší a nevím, jestli tady nějaký najdu, jo, třeba tady je tier 7 heavy duty plate a tady někde bude tier 8, prostě na každou raketu jsou jiné platey. Samozřejmě základní stroje jsou tady, takže kompresor, electric furnace a tak, ty nebudu vysvětlovat, to jsou skoro v každém modu, nicméně, jo, to v každém modu, takže to nebudu vysvětlovat. Jakmile budete mít tyhle ty platey, můžete si vycraftit raketu, na to budete potřebovat NASA workbench, který si hodíte takhle, bum, a máte NASA workbench, do něho můžete naházet ty platey podle toho, jak to má být, takže normální, klasická tier 1 raketa, tam bude vypadat takhle, a samozřejmě jsou tam ještě nějaké další věci jako motor a nos, a to se craftí taky celkem jednoduše z těch duty plateů a nějakých dalších věcí, které se zase craftí z těch plateů, takže říkám, otravné craftění. Nicméně je to celkem zábavné potom. Jakmile budete mít hotovou raketu, takže budete mít tady tier 1 raketu, já si vezmu creative only, protože tam už je palivo a budete mít samozřejmě craftěný tady ten launchpad, který taky není nějak těžký, je to pár těch plateů a iron bloky, takže v pohodě, tak si můžete udělat fuel loader. Nebudu to všechno vysvětlovat, protože fuel loader funguje tak, jak byste si všichni mysleli. Hodíte sem ty launchpady takhle do 3x3 vlastně plochy, udělám to takovou startovací tu a hodíte si tam raketu. Teďko, v podstatě pokud byste měli normální, tak byste tam neměli palivo a nemohli byste vzletět, nicméně já už to tam mám, takže to jenom ukážu, jak se to naplňuje. Hodíte k tomu fuel loader, nejlépe, jakoby, když se díváte na ní, tak takhle, protože z jedné části jde, můžete tam dát pipeku na palivo a z druhé části tam dáte vlastně elektřinu. Co se stane, když tam dáte elektřinu i palivo, tak to začne dávat palivo do té rakety. Když si tady vezmu nějaký fuel, šup, a dám si zároveň solární elektrárnu tady vedle toho, a nevím, jestli to půjde hnedka vedle toho, ok, jde to, tak se tam začne házet energie a když tam hodím palivo, tak vidíte, že to začne na vlastně loadovat to palivo do té rakety. Nicméně ta raketa, jak jsem říkal, už má plné palivo, takže je to celkem k ničemu, ale takhle byste to naplnili. Palivo si dáte do rafinerky, je to v podstatě stejné jako v Buildcraftu nebo nějakých dalších modech. Hodíte ropu do rafinerky a máte z toho palivo. OK, myslím, že je čas se vydat do vesmíru. Nasednete rakety, doporučuji si předtím ještě vycraftit tankery na vzduch a tu masku, nicméně já mám kreativ, nebudu to ukazovat. Je to celkem jednoduché na crafting, craftí si to ze skla, padák se craftí z vlny a jsou to základní craftingy, takže jo, prostě tak. Jakmile jsme připraveni na odlet, zmáškneme mezerník
odpočítává se to hezky. Občas je to celkem otravné ten odpočet, protože 20 sekund musíte čekat, pak ještě musíte čekat, než to vyletí. Nicméně jo, je to otravný. Než tam doletím, tak můžu aspoň vysvětlit, jak získáte lepší vlastně raketu. Když vycraftíte tier 1, tak se můžete dostat na měsíc. A na měsíci můžete najít dungeon, kde najdete plán na tier 2. No a to můžete jít na Mars. A na Marsu najdete dungeon, kde najdete tier 3. No a takhle to dál pokračuje až do tier 8. Je to strašně zdlouhavý, nicméně nezabere to zas tak moc času, nejtěžší je asi najít ten dungeon a jakmile ho najdete, tak potom už v podstatě jenom doufáte, že tam bude ten plánek. Samozřejmě s každou dalším týrem, tak se dostanete dál a dál a dál. Jak vidíte, je tady spousta planet a když to ještě oddálním, tak je tady vlastně náš solární systém, pak je tady další a pak je tady ještě nějaké vlastně asteroidy. Jo. No a jelikož mám tier 1, tak můžu pouze, myslím, že na měsíc, snad nikam jinam nemůžu, protože vidíte, Merkur má tier 4, Venuše má tier 3, tady třeba Neptun vlastně ještě není přidaný, Pluto má tier 5, tady v druhé soustavě má Fronos má tier 7, Nibiru má tier 6, tady půjdeme ještě dál, tady má tier 7, tady vlastně Sirius B má 8, no a ty Dark Asteroidy, jelikož to nedává, a i když to nedává moc smysl, že jsou daleko jako prase, tak mají tier 5. No já jelikož mám tier 1, tak půjdeme tady na Zemi, zazoomujeme si na Zemičku hezky a půjdeme na měsíc. Fum! Launchli jsme se na měsíc, uvidíme, jak to dopadne. Jo, jsme tady v takovémto landru a vidíte, že padáme rychlostí 29 metrů za sekundu, takže musím držet mezerník, aby jsme to trošku zpomalili. A těžký hardcore gameplay, prostě musíte držet mezerník, abyste se nerozplácli, takže celkem easy. Ej, už vidíme měsíc. Tak, no a jelikož je to měsíc, takže tady je samozřejmě nižší gravitace. Můžete si samozřejmě z této blbosti vzít potom tu raketu a to palivo, abyste se dostali zpátky, ale to já dělat nebudu, já to tady prostě nechám. Jak vidíte, na měsíci je samozřejmě nižší gravitace. Dělají si to stopy, což je taky celkem cool. Na měsíci nemůžete dýchat, protože tam není kyslík, ani vzduch, ani atmosféra v podstatě. Je tam nízká, takže nic moc. No a takže musíte si vycraftit buď non-stop nosit na sobě kyslíkovou vlastně flašku, tady vidíte tanker, tady vidíte s oxygen maskou, anebo si tady můžete udělat základnu. V podstatě, abyste si vytvořili základnu, tak potřebujete dvě základní věci. Potřebujete energii a potřebujete kyslík. Energii získáte jednoduše, pokud si vezmete solární panely. Já si tady vezmu ty nejlepší, ale potřebujete vycraftit solární panely. Hodíte je sem, bum, bum. Máme solární panely, já si tady ještě hodím nějaký storage na energii, protože je to lepší vždycky si tam hodit storage, nicméně nemusíte ho tam být, můžete to rovnou napojit na stroje a tak. Napojím to drátkem, tady aluminium wirem, šup, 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 jak vidíte, energie už se nám tady doplňuje. A potom budeme potřebovat kyslík. Kyslík se dá na měsíci vyrobit trošku jednodušeji než asi v realitě, vezmete si tady oxygen kolektor, a vezmete si normálně tady leaves, takže nevím, jak se to řekne v češtině, leaves prostě, listí. Vezmete si tady listí a hodíte tady třeba třikrát nad sebe ten kolektor a tady hodíte vždycky jednu vzdálenost, hodíte listí. Šup, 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 šup. Ještě můžeme hodit tady, tak, tak. Není to, popravdě zas tak nezáleží na tom, kam toho listí hodíte, hlavně musí být v blízkosti, myslím, že 3 bloků, takže takhle tak je to asi nejlepší a jo, bude to stačit. Teďko stačí už jenom vzít tady kabely a z jedné strany napojit energii, která vychází odsud, takže šup, napojeno, vidíte, že už je tam energie, takže už to začalo sbírat oxygen, neboli kyslík. Z druhé strany se napojí vlastně tady ten oxygen pipe a ten napojíte buď do ještě tady vlastně oxygen tanku, který si tam třiklidně hodím, čak je to fuk, musí to dát takhle. Takže takhle tak, bude se tam sbírat oxygen, hodím tam 3, protože prostě můžu.
No a potom, pokud máte už nějakou základnu, tak si tam hodíte vlastně Oxygen Sealer, který vám zaplní jednu místnost, anebo si tam hodíte, pokud nemáte základnu jako já teďko, hodíte Oxygen Bubble Distributor a ten vám bude vytvářet vlastně bublinku. A samozřejmě ten potřebuje ještě energii, takže já to sem zapojím, tak šak, šup. Tak a už vidíte, vytváří bublinu, která se bude postupem času zvětšovat. A samozřejmě spotřebová to jak energii, tak kyslík. Ale můžete tam dýchat úplně zdarma a jo, je to super. No a tohle z toho by byl takový základ toho Galacticraftu. Samozřejmě mohl bych ukázat ještě další planety, nicméně je to v podstatě to samé, je to vždycky jiná planeta. Mars je červený, Nibiru je, co já vím, růžová, nevím, nepamatuju si barvy, ale každý má vlastně vlastní bloky. Každý má vlastní gravitaci, každý má vlastní dungeony a všecko. Takže můžete si to projít, pokud by vás to zajímalo. Odkaz máte samozřejmě v popisku. A samozřejmě pokud se vám díl, můžete hodit like, můžete mi napsat do komentářů, jaké další mody byste chtěli. A můžete dát odběr, pokud jste tady nový. Vlastně to bylo všecko, myslím příště. Čau.